Škoda, ne Fabia, ale to je Škoda Vodník. Mně to přijde jako standardní. Tady jsteš, vole, urobina, vole. No stres. A hop. Hop. Vůbec. Ahoj. Vítejte u dalšího Mišmaš vlogu. Dneska tady máme Fáby. Fáby. No a opravíme jí. Čeče, já jsem si myslel, že jsem nevyspal, a ty mluvíš jako nějak jako hus ještě než já. Právě, že jsem se naladil do tvýho dnešního tempa. Jo, tak já to zase převezmu za tebe, všem lidi. Aby ten vlog byl jako ve stejným rozpoložení. Aby nebyly vidět také jako mezi náma ty energetické odstupy, jo? A aby jsme tu energii předali našim divákům. A aby bylo vidět, jak se nám do té Fábie hrozně chce. Aha. Protože... My to děláme všechno poprvé, že jo? No. A taky mi došlo, že úplně nejhorší na tom je, že ji nemáme napsanou ani na tom našem seznamu. Takže když ji doděláme, tak vlastně ze seznamu nic neubyde. Ale můžeme ušetřit energii, když tam uděláme jenom takovou průzečku. Tak jo. No a teď, dámy a pánové, je čas pustit si reklamní přestávku o začátku naší televizní relace, u které se vám opět ozveme z živého vysílání SNSu. Takže teda, pojďme to tady rozjet. Hele, jestli pak teda vydoluješ z hlavy, co všechno teda je na motherfucker Fáby potřeba. Z hlavy ti povím tam navrtat podlahu, protože se jí tam drží. Ne, to je její vize, ty vole, ona by hoši, ty vole. Počkej, já myslel, že už to potom jakoby už chce fakt vyhodit, jenomže ji necháme tak jakoby skulturníme prostě, jak to jede, že jo, a potom to jde do šrotu. To jo, ale furt to není důvod dělat díru do podlahy, ty vole. To když jsem slyšel, já bych jí praštil. No se mnou už plánovala hadičku silikony, ty věci, tam půjde. Přetěsníme stahovačku, skrz kterou tam chčí je. Vyměníme prasklou pružinu, čili obě dvě pružiny z horním uložení. A někde funí hrozně vejfuk. No a tak nějak celkově to staře jako zkoukneme, jako ona to neumije, ona to, ty vole, bez voleje jezdí. Volej už to žere teda přes kliku, přes písty, což je teda jako mrtvo, to už neřeším. Nicméně možná tam jsem ochotnej nalejt tech, který to třeba na 2 roky jako ještě zachrání ten motor, ale nevím, jestli toto auto jako takový vydrží. Nicméně začal bych tím, že se vrhne na ty pružiny, protože to nejhorší bych jako dělal na začátek a pak už si hrál s píčovinama okolo. Dobře, takže uděláme takovou tu klasickou kontrolu, stoupneme to, co je zapotřebí a zbytek prostě necháme random, co najdem. Tak. Dobře. Tak já jdu pro vystavovat. Ježiš, to zvedne, musíme sundat kola. Hele hoši, já myslím, že Co robíš, koko? Češu. Chceš do držky? Chci. To je prdel. Jdu. Tak já jdem to zapakovat nahoru, vytáhnu pistoli. Okay. Ne, ty já si taky musím dát do nálady. Hej, jo, jdu dělat Fáby, ej, jako za starých časů, ej, vyndáme motor, ej, uděláme hlavu, jo, ej. A něco, jedna věc je tady aspoň trošku jiný, že jo, protože my jsme měli Fáby vždycky mody. Teď máme aspoň se budeme vrtat spolu v červené. Tím se dostáváme k tamtej mrtce, na kterou mi sice jeden fanoušek píše, ale upřímně má tolik požadavků, že jako nevím, jestli mu ji chci prodat. A já už vím, proč mě ty Fábie přestaly bavit.
Protože dřív byly dobrý, aspoň. Čekej, fouká vítr. Dřív byly jedničkový Fabie dobrý, aspoň na kšeft. A teď už jsou teď úplně k hovnu. Teď stojíš cenou okolo 20 000, když ty máš jako tak nějak... Už musíme přejít na dvojkový, hele i ten dědek dneska, tyvo. Tyvo, co se nám stalo, hej hoši, dneska. Normálně jsem byl na dozoru a reálně tak 60-70 let? 60 určitě. Přes 60 to pro. Nějaký řízek, prej, neznám tě od někud. Říkám, no odvidění, já vás určitě ne. A on, a nejseš ty na tom YouTube, jak tam si dělá srandu z těch škodovek? A pak se mě zeptal, kolik bych mu dal za jedničkovou fabku, já mu řekl korunu. A on byl úplně nasranej, ty vole. No nic, jdeme na to. Tak co, nějaký pokrok? Jo, vůbec jsme nemuseli řezat stabilizační tyčky. Vůbec. Vůbec se nám neprotáčel čep řízení. Vůbec. Vůbec jsme nezjistili, že nemáme voříšek na poloosu. Vůbec. Takže úplně v pohodě. My si totiž poradíme aj úplně bez toho. Úplně všeším. Takže hele jo, málně vemeš. Easy business. A vyndáš. No. No. A jde to i bez toho všeho. A bez keců. No, proto jsme měli vyplej foťák. Yeah. Tam je opatlaná ta čočka, že budu jak v mlze. Budu jak sen. Jsou speciální efekty. Hele, dáme to do svěráku, stáhneme to, vole. Jo, povolíme, se, vystřelíme, nadáme. Nadáme, vyndáme. No, ještě druhá strana. Jinak já se vám strašně moc omluvuju, já jsem dneska takový trošku nevyspalý, tak vám tu toho nebudu samozřejmě propovídat, i když vy budete asi, si myslím, možná rádi. Takže klasika, tohle jsem už jel tady několikrát se sousedem, že jo, na tu bárku, ty podložky si vzpomínáte. Historický balík zales, kurre. Jinak nám soused přivez magnetky, to jsem taky zvědavý, kdy se to pověsí. Všechno má svůj čas. Hinca okáže, dej to do roka a do dne ti půjde. To je horní ulož. A to je zase spodní předkoš. Žádný rozdíl nevidím, já si myslím, že kvalita je za rozumnou. My jsme vlastně neukázali, kde ta pružina je praskla. Ona je tady prasklá z druhé strany. Tady vidíte, že je to celé vylezlé. Mama už s tím jezdí rok. A každý den, když jede z práce, tak já si zpívám mama, mama v kamen ho. A do piče, no tak to jsme v prdeli. Ježek klepce mě nikdy nešel, vole. Dobře. Kurva. Mně to přijde jako standardní. No už máme to venku. Pravou levou stranu. Jenomže skládat se to bude až přijdou další díly, protože se tady nikomu povedlo, teda ne nikomu se povedlo, ono se mu něco vysypalo, viď? O, tak to jsem i počítal, to jako je normální, ale ten někdo neobjednal ložiska, že jo? Objednal jenom uložení. A vysypaly se ložiska. Takže stejně bych musel kupovat stabilizační tyčky, které jsme odřezali, takže hold dokoupím ložiska, koupím dvě stabilizačky, teď jdu zkontrolovat spodek, myslím si, že tam funí, já si myslel, že vždycky funí s vody, ale ona si je prasklý vlnovec, takže objednám vlnovec, ať jí to teda neřve. A teď jdem ještě dozadu přidělat plech, který tam trnčí od výfuku a kouknu se, jestli to tam teda ještě něco nechce, ještě teď mám jako něco do toho koupit. Jinak, prosím vás, proč k tomu takhle přistupujeme? No? Proč si třeba pro ořech nedojedem? Proč tady, vole, to mám jako uprdele? Protože se rozhodlo, že tahle Fabie je vysloveně jako až dojezdí. Buď to až dojde technická, nebo až dojezdí. A pak to bude tady k Astře jak primeře zařadit takhle hezky do řady. A pak se mámě bude kupovat něco, tak si o to natočím nějaký video. Tam jsou jednoduchý podmínky, jo. Musí to být červen. Jinak je to, vole, úplně jedno, jako. Jo, jinak mámy style jako k autům. Tady jsem jí včera, nebo kdy to bylo předevčírem, jak jsem se já bych viděl ještě jednu podmínku, jestli ti do toho můžu skočit. Musí to mít kazetový rádio. Jo, musí to mít kazety. A říkám, máme přístup k autům, jako je, to je úplně v prdeli, jo. Ta žije v tom, že když se to naimpregnuje blátem, tak to díl vydrží. To jako reálně řekla jednou, jako nedávno, jako reálně, to není vtip. A tady Víťovi začala kreslit
po kapotě, tak jsem jí jako docela hrubě naznačil, že nedělá dobře. Nějaká impregnace plastu taky ne, prý olej stačí, když to zaleje. Jo. Jo. Takže no, taková prostě stylovka. Prostě pro ní je to fakt jako stroj, já to chápu, pro někoho auta jsou prostě jako, nevím jak to říct, ale já z toho kvetu. No a což je vlastně další pruser, protože teď jí teda, dobře, tak jí půjdeme něco koupit, že jo? A co jí máš jako koupit? Jako, když jí koupíš něco novýho, tak víš, že to skurví. No, a když jí koupíš nějakou starou mrtku, tak jí jako, ona by třeba stará mrtka 4 roky vydržela, ale jejím stylem to je zase na půl roku. No, tak. Proto tady má hodního synka, který se jí o to bude starat, šlechtit, jezdit na myčku a jezdit čalinou. Boje. Jo? No. Hele, a co když dáme, zavoláme klukům, jestli nemají červený folie, potáhneme tu Fabii, tamhle vlastně by mě skoro nic nepoznal. Ty vole, vyřešeno by to bylo. Že jo? Madrou, ne? Je to úplně jedno, stejně to má zasraný, že nejde pomalu poznat, co je to za barvu, vole. Tamhle cáknu střechu na červenou a zbytek stejně bude furt do hněda, tak je to šumafu. Jediný co, tak umí utřít si prach vevnitř, to jo, to vole má furt vyčištěný, ale že to zvenku hněje, vole, to je jedno. No, normál. Co se vybr... Tady jsteš, vole, urobina, vole. Píkej. A je to, ne? Takže tady se teď řeší ten rybníček, co tam teď vzniká. Já vám to tady trošku přiblížím. Ty vole, tam je voda ještě teď, jako. Aha. A co se tady děje? Se přetěsní ty lišty, že to se zatejká. Tady to zatejká, tudy. Spodem? Tudy, to už lidi ví z mých videí, myslím. Aha. To se musí povolit, je dobrý, že tady nemáme nejty. Podmáznout se to silikonem, nebo lepidlem na skla, nebo jakýmkoliv těsnícím tmelem. A zase přitáhnout. OK, jdeme na a to. A tohle je Škoda, ne Fabia, ale to je Škoda Vodník. V červeném provedení. Uh-huh. Takže taková utopená karkulka. Hoši, my jsme to, hoši, my jsme to zalepili vzadu, ze spoda jsme přidělali ten tlej. A teď prostě budeme čekat na díly, takže já doufám, že budu mít lepší náladu. Mě fakt jako sere to auto dělat, jo? Nebudu vám lhát. A takže i to video bude asi takový, jakože... Jakože jsme vlastně... Takový bez nálady a hlavně já jsem přijel taky nevyspalý, že jo, tak náladu už mám od té doby, co jsem se tady dal škodný kafe a zjistil jsem, že to na mě vůbec nemá žádný účinek, takže... No, no dneska kávo. A ještě mi nevyšel dozor dneska, nebo jako vyšel, nevyšel. A... Máma odjela na Moravu na týden, takže jsem říkal, že potřeba prostě to udělat, protože já už to odkládám. Vole. No, fakt možná rok ta pružina je prasklá. A teď si vem, že ještě že takhle odjela, protože to auto ti tady vlastně zůstane vyset do té doby, kdy nepřijdou díly, že jo? Jinak tak. Jako je tu možnost, jo? Kdyby to někdo chtěl, zcela upřímně je to mrtka. Prahy orezlí, je to, teče tam ještě malinko, teď už teda ne, přes čelní sklo, protože to vyrezlo tady v rohu. Celý tu ten bok je lakovaný. Světlo zašlý. Světla zašlí. Prostě hele, kdyby to někdo chtěl za pětku, tak je to vaše. Na dojíždění si myslím, že by to bylo úplně super káro. Ale jako říkám, nikomu to nevnucu, nejlépe vám říkám jako, že není o co stát, žere to volej, ale za 5 000, když si uděláte přepis, všechno, když mě s tím budete otrát, tak si to za 5 000 někdo může vzít. Já jí stejně prostě musím dát minimálně aspoň tu Felici třeba, ať s ní jezdí. A pak se vybere jaký auto. Takže teďka to dáme do toho stavu, že to bude normálně pojízdný, bude všechno svítit, bude to brzdit, jak se říká, bude to svítit, brzdit, pojedete dopředu dozadu. No, takže kdyby náhodou, ozvěte se. Ale prostě já žádný špekulantí, jo. Je to mrtka, je na to všechno v hajzlu a nebudu někomu jako tady fotit detail, vole, pátek dveří, jo. Já bych za ním potom přijel na toto se podívat a pozval bych se jako autodozor, co vám k tomu pojít. Ale tak jo. Tak jsem si tady kecal, no. 10 minut prostě, když nebylo zaplý nahrávání. A teď to je jedno. Teď to je jedno, teď Robin to může říct znova.
Tak, dámy a pánové, je o pár dní později a my pokračujeme ve vlogu. Venku je stále hnusné počasí, stále vítr a jestli to takhle půjde dál, tak budou všichni tak demotivovaní, že se začneme vraždit. Jo, vraždí. No, to je jedno. Přišli díly, jdeme pokračovat na Fabce, což vlastně vy asi víte, že jo? Já jsem trošku zmatený, protože já už něco mám roztočený a co ne. Přišly tyhle plynové spěry, tady jsem skončil minule, když jsem si všiml, že foťák nenatáčí. Už máme natvrdo nový objektiv od Tamronu. Nemusím propagovat, není to žádná domluva, nic, ale já chci. V popisku, když tak, kdyby vás tenhle objektiv zajímal, máte odkaz. A jinak se samozřejmě tyhle tématice věnu na druhým channelu. Plynový spěry na pátý dveře na druhou fáby, kterou prodávám, protože pátý dveře před zimu přestali držet, takže jsme koupili spěrky. A pak tady máme něco značky, kterou jste pohanili, jak jsem již dlouho neviděl, kam se sere Starline. Máme tady Techerman! Čekali jste zase ten německý pochod? Ne. Jednou a dost. Deckerman, stabilizační tyčky, jak jsem odřezával. Tady na tu fáby, hoši, je tahle značka přežitek, ty vole. Přežitek. No a přišli. To jsem koupil teda od SKFka. Páč to stejně vyšlo nejlevnější. A proti SKFku, to už snad jako keci mít nebudete, ne? Ono je stejně vtipný, jakože úplně každá značka je jedno jaká, stejně bude nějak fungovat, jako většinou. Jo, když se bavíme o fáby. Jasně. Já to nechci rozebírat. Tak, přišly ložiska. Jedno, tady máme ještě druhý. A vy určitě si říkáte, no Robine, a kolik tě to ty nastálo, ty čunáčku? Já ti hned povím, kamarády, kolik mě to stálo. Tinkerman! Stabilizační tyčky, dva kusy, 214 korun, bez slevy ještě. Ty plynový spěry, 260 korun za obě. Ložiska, 340 korun za obě, 140 korun jedno. 180 korun jedno, jsem četl bez daně. Sleva, 25 kaček, třeba na takovém objednávce 25 korun. To je paráda, ne? To je paráda. Bez dopravy, hele, 800. 800 za tohle všechno. Ta, a Fabie bude jako nová. Jako nová. Tak jo. Hele, jdu to skládat, pak vám to ukážu. Jo? Teď mi došlo, že tady v tom videu bude asi extrémní skok v mých náladách a v mý hlavě. Přesně si pamatuju dobře, když jsme tu Fabku začali dělat, tak jsem byl totálně unuděný, nebavilo mě to, nechtělo se mi do toho jít. A pak je střih a jsem úplně jiný, protože dneska jsem si vyzvedal nový objektiv, ráno jsem posílal veškerý balíčky ze shopu, dlužím už jenom dva balíčky, čekají, jinak mám úplně kompletně všech. Budeme slavit 500 objednávku, takže skoro všech 500 objednávek vyřízených. Co se mi dneska ještě přihodilo dobrýho, jak jsem z toho měl radost? No, musel jsem odvolat jeden dozor, to teda jsem neměl radost. Přišel mi balíček z megapixelů, přijde mi další balíček, máme díly, všechno, dneska je to prostě dobrý, dneska je to dobrý. Manželka nemusí do práce, se rozvěděla. Takže vy vlastně fakt uvidíte hrozný pochod myšlenek, úplně šílený pochod myšlenek. Hoši, ještě vstup někam doprostřed tohohle vlogu. Udělal jsem tady malej upgrade v dílně, a to konkrétně takovejhle upgrade. Soused apeloval, že se v Lidlu prodávají tyhle Parkside magnetický lišty. Říkám, hele, já na to nikdy nebyl. Ale pak nakonec se říkal, ale víš co, my to tady máme takový na hovno, hele, Kubě. Takže já jsem tady udělal takhle tuhle stěnu. A je to dobrý, je to dobrý. Ještě se to třeba může vymyslet trošku líp. Tadyhle jsem dal radši dvě, protože kdykoliv se to může použít na cokoliv. Vidíte, to tady drží třeba i pajcer. Tady ty klíče vlastně, jak se dotýkají zdi, tak drží jenom nahoře dole, ne? A jenom to tady tak jako přitahuje prostě, jo. Ale dobrý, ne? Jako určitě přehlednější, lepší, takový základní věci, zbytek je samozřejmě
Prostě teď jsme říkali, že je Versailles v každé dílně. Pro tuhle dílnu Versailles po ruce. Pro tuhle dílnu Versailles po ruce v šuplíku. Pro venek Versailles po ruce ve vozíku. Ideální stav. Tak co? Přiznejte se. Jo? Zasmáli jste se? Sranda, sranda, jak tady celou dobu leží Robinovi ten doraz. A nedá ho tam, že jo? Jo? Doufám, že jste stihli napsat komentář, než jsem pustil tohle. Doufám, že jste mi to nejsežrát. No? No jo, no. Tak si to dám znova. Mě to nesere. Já se dneska úplně vyplej. Nejdřív dávám tu pružinu naopak, pak tam zapomenu dát doraz. Ještě jsem vám úplně zapomněl natočit to, co jsem vám natočit chtěl, že jsem tady udělal v dílně. Prostě, zase jo, na to, jak to dobře začalo, tak teda už se mi to nelíbí. No nic, tak já si tady dát repete, jdu tam dodat doraz, no, pak na auto. Hele jo, odpůrci Deckermanu. Vidíte tady ten šestihran na té tyčce z druhé strany? To je co? Ne žádný skurvený torx uprostřed té závitovky, který se vyžvejkne. Tyjo, je to možný u tyčky za 100 korun? Nevěřím. Nic oši, jedna strana hotová. Mrdárna hrozná, ty vole, vůbec mě to na tomhle seráči nebaví. Teď ještě jdu udělat tu druhou stranu a pak se společně s GoPerem na hlavě projedeme Haťapicí. Kouká si moc dolů, ježiš, ta tady sedí jak naprcanej kačer, ty vole. Oh, stejně to asi kouká moc dolů, ještě to zvednu, tak. Takže, co tohle Fabie měl za problémy? Bylo slyšet prasklá pružina samozřejmě, při otáčení praskaly rejdy, bouchaly stabilizační tyčky nebo horní uložení, to se teď ukáže, gumy stabilizátorů, byly volnější, ale vůli jsem tam nenašel, jo? Jakože vysloveně, že by klepala, to ne. Bouchal tady plech vejfuku, zatejkala voda. Teď tady pár dní auto stálo a tady vepředu je pořád docela zásadní povodeň, ale myslím si, že je to povodeň ještě ta, co tady byla. No, uvidíme. Snad nechči i přední stahovačka, no. Uvidíme. Takže stahovačku jsme udělali, zadní teda, uvidíme, jestli nechtějí ta přední. My už jsme dělali tady pravou, teď levou zadní, takže možná, že to... Tady jsem chtěl vyresetovat vlastně servis, ale... Tak... Zmáčknu, otočím. Přidržím a ty vole, mě to u téhle Fabie nejde. Zmáčknu, otočím, držím. Ne, prostě tady ta Fabie je úplně skurvená. Rem, světla, power. Ty vole, to jsou koně, vraný koně. Bože. To jsou zvuky. Vezmeme to na tu nejhorší cestu, co tady máme. Zkoušíme si to brzdí. Což brzdí. Tak, já jsem si autem vůbec nejel, jo, před tou opravou, takže... Hele jo, za
základní pravidlo je, že čím víc tomu šlapete za studena, tím rychleji se to samozřejmě ohřeje, že jo? Kýpa copa. No stres. Jak máma tu haťapku docela honí, takže ono se to nezdá, ale ona ta haťapice docela jede jako. A hop. Fakt nebrzdíte. Jakože vůbec se jí nechce brzdit, ty vole. Vůbec. Bych, že tady hučí nějaký ložisko, ale to mě nějak asi nezajímá úplně. Je něco lítá, he? Máma ví, co je potřeba vozit v haťapce. Ale už se rozbrzdila, ono je potřeba totiž, no ona, totiž to je ženská, ty vole, já nevím. Už to brzdí. Aj hrabe. Rádio ji vrátíme. Tak. No, hele, ty vole. A ťapice v kondici. Ha, blázne. Ty gumy jsou šílený, normálně tady tomu ulítává prdel, ty vole, ukažte mi Fábi, který ulítává prdel. To není možný. Tak, přes dědinu slušně samozřejmě. Vždycky slušně, čuráci. No, takže jo. Koza mladá. Mámo! Auto! Hotovo 20, nazdar babi, nechci to v životě zase vidět, aspoň týden, vole. Ble. No ale jak říkám, haťapky jsou dobrý vozy, že jo? Samozřejmě. Nikdy bych neřekl o haťapce nic. No to je hovno jako kráva. Nikdy bych neřekl o haťapce nic špatného. Ježíš chraň Bůh. No, proč to říkám? Tadle Fabie je na prodej, dámy a pánové. Ta je teda ale jako zcela vážně v 20krát lepším stavu než ta mámina. Ale pár detailů potřebuje na ten prodej. A já, jelikož vůbec nestíhám, tak to dělám tak různě na přeskáčku. Vždycky si ji projedu, aby ty brzdy nám nezatuhly. Aby tomu autíčko nebylo špatně. A vždycky ji tak prostě jako profouknu, interiér máme vyčištěný, akorát tady je vyhozený nějaký bordel. Ale co je problém, to je to, že když si tady otevřeme dveře, tak nám ty dveře co? Tak nám ty dveře nedrží. Ani trošku. Takže si sednu na takhle hadérku a jdeme to vyměnit. To bude v rychlosti.
Tak, vezmeme si nějaký plochý šroubováček. No, tady nemám žádný tenký, to nevadí. Vezmeme si ty spěry. Vybalíme. Tak. Točíš? Asi točíš. Tak, zvedneme si ty dveře. Spěry si položíme tady, hele hoši, úplně jednoduchý, jo. Tady vycvakneme tohle. Buď to vyjede nahoru, nebo to vycvakněte, to je jedno. Tak, to samý tady dole. Tak, spěru vyndáme. A dáme novou. Novou dáme tak, že jenom takhle jednoduše nacvaknem. Ne. Na druhou. Ježíš, proč to dají takhle, ty čuráci. Tak, nacvaknem. Ale ty vole. Tak, no, dveře už nám drží. Tady to samý. Jsem si málem vypíchl oko. Tak. Tak. Vidíte, že ty dveře skoro udrží ta jedna. Tak. Hop. Hop. Povolená, tak a hop, no a je to teto. Ty vole, ty tahnou. Krásný. Co po to tady pil Vítě? Lochtar 12, Lochtar. Knížecí pivovar. Ty pičo. Tak. Druhá, nazdar babi. No já se s váma tímto rozloučím. Doufám, že vás video zase bavilo. Budu moc rád, když navštívíte můj e-shop, ale ještě radši budu, když se podíváte, jak vypadá moje členství a třeba byste mě tam podpořili. Čekejte, já se teď musím soustředit, vymýšlíte ptákoviny. A já když to tam vidíte, jo, jak tady to máme hezky natěsno všechno. Těpi. Teď to máme natěsno se skudem. Takže, já vám moc děkuju, tady to byl takový myšmaš zároveň z Makej sám, což byly tyhle dvě spěry, ale to bych asi se jako hodně divil, kdyby tady byl někdo, kdo by to nedokázal, ale třeba to někomu pomohlo. Já se omlouvám za tu náladu na začátku toho vlogu, ale mě to mámy auto fakt štve, mě štve hlavně proto, že prostě ta máma prostě na to prdí, no. A já nerad prostě opravuju auta lidem, který ho pak vlastně jdou už zase jenom dojebat. Jestli mi rozumíte. Jo, takže, ale hele, dali jsme to rychlovku. Hele, všechno se to tam dalo udělat líp a z lepších dílů. Ale, čekat, zase soustředění? Tak, krásný. Tak. Ale prostě je to mámy haťapka, no. Takže jako co. Helejte, už nebudu zdržovat, mějte se krásně. Příště zase na viděnou. Podívejte se na nějaký další videjka. A děkuju moc, že jste tady takhle se mnou. Že na to pořád koukáte po tolika letech. A že to dokonce snad i jako trošku vzrůstá. Nebo já nevím, co se to děje. Vy jste blázni. Pa.